Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslava Jermanová. Já jsem si dovolila přinést vám proslulé parlamentní chlebíčky. To jsou parlamentní chlebíčky? Takže to celý stálo asi 15 korun. Platila jsem to. Ano. Tak děkuju moc krát. To jsou celý chlebíčky. A pak si na nich pochutnáme. Už jenom proto, že budeme mít příležitost ochutnat něco, co jedí politice, o čem se pořád píše, ale nikdo nemá šanci. Ostatně, tak vy jste taky čerstvá v parlamentu, že jo? Zatím ano. Jak zatím ano? No, za ano, ano. No, za ano, ano, ale předtím jste ve sněmovně nebyla. Ne, nebyla. Jste tam poprvé. U vás je to zajímavé, vy jste byla řadu let v ODS, že jo, vlastně starostkou Krhanic. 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 Ano. Starostkou Krhanic. A pak jste odešla z ODS? Odešla, ano. A co se stalo? Jednoduchá věc. Objevilo se ano? Ne, ne, určitě ne. Dospěla jsem tomu po nějaké delší době, kdy jsem zjistila, že ty ideály, které jsem měla, jsem postupně postrácela tím, jakcí lidé tam byli a jak s naší základnou zacházeli. S vaší základnou? Jako myslíte tu... Členů. Jo. No a teďko jste přišla do sněmovny, jaký to je, když tam takhle přijde člověk poprvé? Je to hodně zvláštní pocit. Teda vy tam máte ještě to zvláštní, že nepatříte k těm tradičním stranám, že jo? Ano. Jste nový. A je nám to neustále předhazováno. Oni vám vysvětlují, že vlastně se v tom nevyznáte, což neumíme. Asi ale částečně pravda, ne? O, ono tohle zase není úplně tak složité, jak se to navenek prezentuje. Ne? Ne, opravdu ne. No, je potřeba najít jídelnu, ne? Ono je důležitý nejdřív najít vůbec vlastní kancelář. Vlastní no to kancelář. Není úplně tak jednoduché, ale ten, kdo je, jak vy říkáte, čiperný, a no. Já teda to ráda přijmu, tohleto přízvisko, tak velmi rychle si poradíte. Jo? Mm-hmm. No ale tak trošku jste cítila, že tam ty starý politický mazáci na vás koukají jako na takový... To cítím pořád. Pořád, jo? Mm-hmm. Dávají to najevo. Jak je to tam s takovou, bych řekl, galantností? Tam může být malinko problém, podle mě. Jak se tak pozoruju někdy tu sněmovnu? Já musím říct, že jsou takový dvě situace, které jsou rozdílné. A to je při zasedání, při schůzi, které, to je to, co všichni vidí. A potom to, co je v zákulisí těch chodbách. Tam je to naprosto v pořádku, tam je každý gentleman, ale jakmile se dostane k mikrofonu, tak je všechno úplně jinak. Jo, tak začne být ostrý. Ano. Jo. Ne, tak na druhou stranu, ale je pravda, že politická rozdílnost by neměla být základem nepřátelství, že jo? Ty lidi... Já s tím naprosto souhlasím. Bylo by nenormální, aby se spolu vůbec nebavili, jenom protože mají nejpolitický názor, ne? No, každopádně je to špatně. Když chcete prosadit něco, co je rozumné pro celou republiku, pro celou společnost, tak nevidím důvod, proč se ulžet na to, jestli ten návrh jde zprava nebo zleva, když je prospěšný pro celý stát. No, ano, tak já vím, tak to hnutí má vsteďko, jak si... Ten hlavní slogan, že vám nejde o to levo vpravo, to je všechno hezký, ale teď začne ta reálná politika, teda buď letos nebo příští rok uvidíme, kdy my doufám, budeme co mít nejdřív. Premiéra a vládu. No a tak ono to začne být problematický, objevějí se samozřejmě nedostatky, chyby, lidi se projevějí jinak. Jste na to připravená? Na tuto situaci nemůže být nikdo připravený. No počítat s ní. No, s tím počítáme. Jo, abyste si nemyslela třeba, že jste Sdružení svatých, protože ty nevznikají? Nejsem idealista v Nejste, tomto směru. Ne. Mm-hmm. Co je taková oblast, kde byste se chtěla angažovat hodně vy? Já určitě mám dvě oblasti a to je genderová politika. Genderová? Genderová Teď jsme politika. To tady trošku probrali ano, s panem profesorem. Pan profesor mi nahrál trošku. No, nahrál, máte nahráno od přírody. A druhá oblast je péče o seniory a vůbec ta seniorská oblast, která si myslím, tom, že je velmi... A v té oblasti genderový, tam byste chtěla co? No, já bych rozhodně chtěla vysvětlit to, že gender není feminismus. Ano. To jsou dvě rozdílné věci. Já bych by si hrozně přála, dlouhodobě na tom pracuji, přispěla k tomu, aby v politice bylo víc žen. Aby došlo k tomu takovému zjemnění té politiky a aby se přestali řešit
záležitosti ješitnosti mužů, což se tam často děje. No tak ale tak muž má trošku ty ješitnosti ano. V sobě. To jako... No ale pokud je, a to je vědecky dokázáno, pokud 25% minimálně žen bude v tom, v té prostředí. Skupině politiků, tak už si dokáže uhajovat to svoje chování. Pokud jich je tam méně než 25%, tak část z těch žen přejímá chování toho svého okolí. Takže my potřebujeme dostat těch 25%, abyste se tam už uhájili. Jakoby víc prosadili tu ženskou stranu. A máte představu, kolik dneska je procent ve sněmovně z hlediska množství žen? Je to rozhodně méně než 25%. Jo. No rozhodně méně. Je to někde spočítaný? Asi to je spočítaný. Já se přiznám, že tady ze mě číslo nedostanete, já ho teď nevím. Ale počítám tak nějakých 15-18%. 15-18%. No ale tak je to určitý zlepšení proti předchozímu stavu. No, není to zlepšení právě. Ne. To jediné, co si pamatuju z toho porovnání, že oproti minulé politické reprezentaci jsme na tom hůř. Hůř ještě? To se mi zdálo, že nikdy tam nebylo tolik chlapů jako předtím. Jsme na tom hůř a musím říct, že na tom jsme hůř míň, protože ano, tam těch žen má dostatek oproti jiným tradičním stranám, kde těm žen má jo, to, jo, to je vidět na některých těch stranách, že ty ženu neviděli leta. A taky se toho boje, asi, ale... No a teďko, prosím vás, jak se koukáte vy třeba, že jo, tady celá společnost žije panem Babišem z hlediska toho, že je to člověk, který vlastní velký majetek i média, takže tady může, jak se říká, dojít k berluskonizaci nebo ke střetu zájmu, že může dělat rozhodnutí ve prospěch svých firm a tak dále, tak je to váš šéf. Jak se na to vidíváte? Já to opravím. Pan Babiš není můj šéf. No šéf hnutí. Pan Babiš je předseda hnutí, ano, což tak je... Ano, promiňte. Ne, to je rozdíl. To je jo. Volená funkce a to je rozdíl. Kdybych byla zaměstnancem jeho firem, tak řeknu, je to můj šéf a já se... Ne, to máte pravdu, ano. Takže... To třeba budete, když budete dobrá, tak... A já nechci. Ne, já to jenom já říkám, nechci. Že ta možnost... Já jsem šla do politiky a jsem hnutí, protože chci být nezávislá a říkat svoje názory a tady tu možnost mám. I panu Babišovi. I panu Babišovi. A už jste mu řekla něco? Už kolikrát. Jo? Ano. A co dělal? On přijímá kritiku. No ale jakýho druhu? Jako vypl z toho moc, třeba je taková kritika, která se dá snést, že jo? Já si myslím, že na tyhle ty věci má doma partnerku a pokud víte, stejně jako já, tak že pan Babiš nepije. Ne, tak takže já teda byl jako příklad. Ne, ale tak... Ne, já samozřejmě přišla do hnutí s nějakou politickou zkušeností a říkala jsem mu, že tahle cesta třeba není úplně dobře a on třeba se mnou byl v nějakém konfliktu, ale zase dokáže po určité době přijít a říct, ano, měla jste pravdu, byla to chyba. A jak se díváte na ten problém zmiňovaný, že to je člověk, který může ovládat velkou část společnosti a že vlastně jsme závislí na jeho morálně volných vlastnostech, jestli to bude zneužívat nebo nebude? Tak já pana Babiše znám 2 roky a velmi intenzivně spolupracujeme. Myslím si, že ho znám jako člověka a myslím si, že tohle nehrozí. Ne? Ne. Vy jste vdaná nebo rozvedená, že jo? Jsem rozvedená. No, to jste si o manželovi myslela taky, když jste si obrala, ne? To jsem nebyla v politice. Tak manželství je taky trochu politika, ne? Ostatně nebyl důvod rozvodu vaše politika? Já si myslím, že... Myslím, vaše politická angažovanost? Asi částečně ano, ale vždycky na rozchodu 2 partnerů mají podíl oba 2. Ne, to já vás nechci obviňovat, chápu, nebo říkám, do toho vůbec říkám, mluvit. Říkám, zase abych byla korektní ke svému ex-manželovi, tak v podstatě asi nějakou částí ano, asi očekával ode mě... Víc genderového porozumění, ne? Víc loajality k té domácí No to půdě. Chápu, jo. Jakože byste občas se zastavila doma. Ne, že bych jako nejradši zůstala doma úplně. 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 Já měl představu takovou tu tradiční představu hospodyně, co je lačná u dveří, co manžel přinese za informace zvenčí. Možná ano. Mezi tím má intenzivní vztah se sousedem, ale o tom se nemluví. To byste nesměl bydlet v Krhanicích, to byste neříkal tohle. No v Krhanicích to asi nejde, ne? Ne. K
Kolik to má čísel, Kadenice? Má to 800... Já myslel 8, to bych řekl, že nejde. Ne. Já když jsem odcházela, tak to mělo asi 250 čísel. 250, no. Ale tak... teď to má kolem 860 obyvatel. No, ale tak vy si teda myslíte, že k tomu zneužití, který se tady obává velká část veřejnosti, z hlediska pana Babiše, nemůže dojít? Jak se koukáte na tu věc v rámci toho jeho registru v tom STB, když se teď mluví o tom, že vlastně tenhle zákon se přijímá proto, aby on mohl být ministrem financí? Že samozřejmě nesmysl, jako já to tak nevnímám, my čekáme na rozhodnutí soudu, ale já jsem přesvědčená, že to dopadne ve prospěch pana Babiše. No dobře, to čekáte, ale teďko ten zákon se musí do prvního čtení, protože prezident řekl, že jenom když to půjde do prvního čtení, že ho jmenuje ministrem. Že? Ale teď to není pravda. Není, jo? Není pravda, že většina těch stran nebo většina poslanců podepsalo výzvu rekonstrukce státu, že zrovna tento zákon patří mezi ty, které podpoří prvotně a prostě... Myslíte ten služební zákon? Ano, ten služební zákon. A v podstatě ten zákon předkládala už sociální demokracie v minulém volebním období, takže to je jenom prostě teďko obnovení, aby jsme to přijali co nejdřív. No a kdyby došlo k nějakým skandálním zjištěním v hnutí ANO, nebo prostě v chování pana Babiše a já nevím, nějaká deziluze, tak jste připravená odejít z té politiky? Jsem. To jsem rád, máme to nahraný. Určitě. My to tady pak pouštíme po letech vždycky, jako joky takový. Ano. To já vím. Kdy ten člověk pak říká, pozor, to byla jiná doba a já jsem od té doby měl novou hypotéku a myslím, že hodně. Víte, co já na rozdíl od spousty těch jiných politiků se uživím i mimo politiku velmi dobře. To je dobře. Taky pravda. Co vy děláte? Vy děláte nějaký ten nábytek, ne? Já jsem vedla síť prodejen výrobce, českého výrobce nábytku. Českého výrobce nábytku. Jakou byste mi doporučila postel? Já bych vám doporučila čelouněnou postel. No čelouněnou rozhodně, že jich leželo. Nemusím, jako, no. Můžete mít celodřevěnou, že jo? Celodřevěnou, to je truhla, ne? A to je to, o čem tady mluvíme. To taky přijde. To taky přijde jednou. Tak dobře, vy byste hodná, byste mi doporučila čelouněnou, aby to měla měkčí. Ale to taky můžete mít. Co? No tu rakev čelouněnou, když budete chtít. No to vy! Ale to snad neděláte v nábytku, ne? To neděláme. No. Jaroslava Jermanová.